mi si je strašnej? Oni piču. Si myslíš, že dobrý? Nemusíš. Nadanej. Stavíš to. Ty hajzle jeden. Hele, on si ho odvádí. Vypadá to, že... Dostane pěkně na prdel. Já si myslíš, že jsi divnej. Já? Já jsem dobrý. Ale doutník nemáš, co? To mám jenom já. To má jenom bossové. Já ti ukážu hru. Ty zmrde. Ty vole. Takže, Volkr, tady ti ukážeme jen malička tu hru. Chceš ji vidět? Nebo se jí moc líbit? Budu ti kopat do prdele a do koulí. Tak to si užiju. Otevři. Tak, posaď se. Já zavřu. Volkr, nebude to kopání do prdele, bude to bičování. Guten Tag, pane. Já jsem Francouz. Mě neříkej guten Tag, němčinu přímo nenávidím. Je to jazyk ďábla. Víš to? Tak bonjour. Dobře. Nebo to bylo italsky? Arrivederci? Takže kdo sáhne na tyhle ty moje příčky, tak jim mu rozkopu držku. To jsou moje. Hele, máš to nějaký křivý, kámo. Máš to křivý. Musíš to dělat znova. Ty by měli udělat znova. Moc ses nepoved. Prosím, co jsi to řekal? Slyšel jsem dobře. Tak to si teda vypiješ, kámo. Teďka jsi to u mě pěkně posral. Takže dneska večer venku, jo, rozbiju ti tam držku. Teda moje banda, já si tam budu pokořovat doutník. Slyšel jsi dobře, pokud nemáš pero v kobře. A vypiju si možná tak džus. Jo. To moje příčky, vole. Tak už je to tady. Takže někdo se do mě sere. Tak ty jsi prý ten týpek, jo? Který urazil našeho šéfa. Podahej! Hej, Parkre, ty si myslíš, že jsi pořád tav, co? Ty vole, on zabil dva lidi dvouma kopama. Ty si myslíš, že jsi tady šéf věznice, co? Já ti ukážu šéfa věznice. Chceš se kouknout? Stačí mi na to pěst, ty hajzle. Všichni ho chyťte na něj! Oj, jurno. Ty si mě nepřej. Hele, dáš ho bejt, to je mu náš pán. Hej, myslíš si, že mě dáš, co? Já tě dám i ze spánku. Uvidíme dneska večer. Až půjdu spát, uvidíme, co se mi bude zdát. Doufám, že ne o tobě. Má odvahu.